Jmenuji se Luciana a v Hyundai Motor Manufacturing Czech pracuji už 9. rokem jako operátorka. Pojďte se se mnou podívat, jak vypadá můj běžný pracovní den. Do práce jezdím autobusem, který máme v rámci firemních benefitů zdarma. Z Ostravy mě sveze až k branám Hyundai a cestou si můžu ještě odpočinout. Po příjezdu mířím rovnou na halu. Nejdřív zapluju do šatny, nahodit ten správný oblek. A ano, ta postava na dveřích jsem já. Po převlečení do pracovního směřují moje kroky k odpočinkové zóně, kde si ze skřínky vezmu ochranné pomůcky a hurá na linku. Pracuji v části, které se u nás říká trim. Během pracovní doby na ní vystřídám několik pozic. Lepím loga a nápisy, montuji stínitka, uchycují držáky důležitých bezpečnostních prvků. Rychlost, pečlivost a kvalita. To je to, oč tu běží. O pauze mě čeká chutný oběd za pár kaček v jedné z našich kantín. Na výběr máme z několika druhů menu, o tom vám ale povím příště. Po obědě si ještě dávám chvíli oddych v odpočinkové zóně, kde nesmí chybět fotbálek s kolegy. Jsme tu skvělá parta a tak nám jde nejen práce pěkně od ruky. Víte, že u nás v Nošovicích vyrobíme 66 aut za hodinu? To znamená, že je linka neustále v pohybu, samozřejmě kromě přestávek. Celou dobu jsou nám ale k dispozici naši team lídři, kteří za nás v případě potřeby zaskočí nebo nám s čímkoliv pomůžou. Pracuji v třísměnném provozu, střídám tedy ranní, noční a odpolední. Za směnu máme 3 přestávky, z toho jsou 2 desetiminutové a jedna delší na oběd, ta trvá 25 minut. Střídání směn probíhá za chodu linky, kdy se s kolegy na konci směny vyměníme. Tak a teď už zhůru na autobus. Těším se na vás u dalšího dílu.